den, halo. Dobrý den, halo. Mám na tebe otázku. Tady tvůj starý dobrý přítel. Honzo, proč mi voláš? Chci se tě jenom zeptat, jestli bych mohl natočit video o kolo štěstí. Ty ho bez tak točíš, takže proč se mě ptáš? No, protože to chci mít na video, ne? No, jako, asi můžeš, no, jako. Nice, díky, měj se, čau. Ale musíš mi to jako vrátit nějakýma penězma třeba, nebo? No, tak to, měj se, ahoj, čau. Bez problému, můžeme jít na to. Vítám vás do dalšího videa z Brawl Stars. Dneska se podíváme na challenge, na takovou jaksi inspirovanou challenge jedním člověkem, kterého jste mohli slyšet na začátku. Ještě jednou díky za tvé povolení. Protože dneska budeme točit kolem štěstí a budeme si vybírat brawlera, se kterým půjdeme do showdownu. Může to být naprosto kdokoliv, může to být brawler, se kterým jsem třeba půl roku nehrál, a může to být taky brawler, kterýho jsem prostě vzal včera na 10 her do showdownu. Kdo ví? Pokud se ti dnešní video bude líbit, byl bych strašně moc rád, kdybys mě podpořil lajkem, můžeš mi přihlásit odběr, můžeš mi dát follow na Instagram, to je taky dost dobrá věc. A dál už to nechci zdržovat, pojďme se vrhnout na kolo štěstí. Na kolo štěstí jsem si stáhl apku Spin the Wheel na App Store. Není to sponzorovaný, v klidu. A až na tuč nějaká by to měli být všichni brawleri. Pokud ne, tak se půjdu. No a mě teďka čeká to jenom roztočit, vybrat si brawlera a jít s ním do showdownu. A je to Pem, dámy a pánové, je to Pem, se kterou jsem hrál zrovna včera, a to Robo Rumble na ten opening, který jste už jistě viděli. S Pem naštěstí problém nemám, je to naprosto skvělá brawlerka. Nevím sice, jak dobrá bude na té mapě, která zrovna teďka na showdownu bude, ale já si nějak poradím, to určitě zvládnu. Na takhle z začátku tu máme krásně dvě čestky u sebe, taky čapnu v obě dvě. Brok mi tady leze do zelí. Ne, OK, tak jo, tak asi utekl. Já mám ještě Star Power na Pem, která mě jako takhle healuje parádně a dobře, takže s Pem mi to nešlo, ale není to chyba Pem, je to chyba mě. Vezmeme si někoho jiného. Tentokrát je to teda Spike, tak jako se Spikem jsem fakt dlouho nehrál. Na Spikeovi mám obě Star Powery, mám radši tuhle, která se jmenuje Curveball. Ty čtyři čestky tam ve prostředku. Jako já nemám splash, jo, ale já tam hrozně chci jít. A uvidíme, pokud tam někoho jako potkám, no já doufám, že ne. Ale zatím to vypadá, že je to dobrý. No, už to není tak dobrý, už to není tak dobrý, ale zatím žádný brawler na splash. Žádný brawler na splash. OK, já nevím, jestli tady chci být. Já fakt nevím, jestli tady chci být, začínám to hodně zvažovat. Každopádně první pár ruky pěmu. Tady zabiju tohle z toho kouta. A možná, pokud mi nepláchne, ten mi uteče jak nic. Ten mi utek, no. Ten mi utek, ale Shelly mi tady pomůže ho trošku nahnat, že jo. OK, trefil jsem Shelly. OK, umři. Kde seš? Jo, on je tady ještě Max. Wow, tak to jdu pryč. Tady umřela Pem. To je showdown s robotem. Ježíš Maria. Ježiši, ne, no tak teď nevím, co mám dělat. Teď jsem ale úplně v háji, protože jako po mně tady půjdou ještě další tři brawleři a jde po mně ještě robot. Já tady prostřelím křoví, nikdo tam není. Takže teďka na poslední chvíli tady takhle vytočím, než mě ta zóna sežere. Nevím, jestli mám nějakou šanci tady tomu robotovi utíct, no. Ta Star Power je naštěstí skvělá, že hrozně dobře odhaluje brawlery takhle v křoví, protože se to ještě točí, že jo. Tady mi někdo, jo, já jsem to přesně věděl, že tady někdo bude, je to. OK, tak vezmi si toho robota, mně je to vlastně jedno, už jsi mi úplně ukradený. Halo, já myslel, že se s ním budeš prát trošku díl. Počkat, to už je showdown. Co znamená, že tady někdo je. Použil jsem super abilitku, byla úplně k ničemu. Daryl má nabito. A. 380 HP mu zbylo. Každopádně snažil jsem se, druhý místo je skvělý. S tím, že budeme to dělat tak, že nebudeme hrát s jedním brawlerem dvakrát v tomhle videu, jo? Tentokrát tady máme teda Ricka, což je taky brawler, se kterým už jsem delší dobu nehrál. A tohle jsou jako většinou a určitě ještě budou brawleri, který bych prostě běžně do videa nevzal, takže je to skvělý. A dokonce máme teďka i ve hře Double Token Event, co znamená, že jsem za jednu povedenější hru získal 112 tokenů. To už je jedna čestka, to je pěkný. Tady je Rico, mám na něm dokonce i skin a to je ten jeho, já vlastně ani vůbec nevím, jak se jmenuje, každopádně je moc hezký. Tak prostě mu to s tím skinem sekne. Podívejte na to, to je paráda, to vypadá úplně krásně. Samozřejmě i na Rickovi mám Star Power. Já se vyhýluju a pak bych mohl proti Max vystartovat. Yes! Tady jsem auto aimil a jako docela jsem riskoval. Každopádně mi to vyšlo a pokračujeme dál v téhle skvělé hře. Mám tři power cuby. Já vám ukážu Star Power, jo. Hele, hitnu. A oni se zrychlejí, jako začnou víc světýlkovat, jo, jsou rychlejší, prostě jsou pak jako lepší ty jeho výstřely. Mám pocit, že na ně mám jenom jednu Star Power, takže stejně nemám na výběr. A je tady 8-bit, který ho zabiju stejně tak jako robota, který ho proháněl. A to pro mě znamená 7 power cube. Tady máme dalšího Ricka. Hele, tak co s tebou, chlape? Nebudu machrovat, protože se mi to. On po mně půjde robot dokonce. No počkat, ale to jsem si nezasloužil. Tady je těch Ricků jako nějak víc, ne? Počkat, no tak ty jsi to pokazil a za to zaplatíš životem snad, nebo ne, já vás nechám fajtit, já jdu pryč, já jdu pryč.
tady jsem použil superabilitku, nevím jestli úplně dobře. Každopádně ten robot mi tady vůbec nepomáhá, jakože ten robot mi to hodně kazí. A tady na mě bude číhat. Jasně, Leon mi pomohl, Leone díky, ty jsi mi zachránil život. Ty jsi mi zachránil život a já nevím, jestli tě za odměnu zabiju, nebo jak to tady uděláme, každopádně zabiju i tohle z toho Ricka. Pro mě to znamená 9 power cubů a někde se tady toulá Leon, což mi náladu jako úplně nezvedá, jo. A ještě s tím Leonem tady je někdo další a já nevím kde. Já nevím kde, kde může být ten někdo, já jsem mrtvej, rozhodně jsem mrtvej, no. Každopádně, dotáhl jsem to na druhé místo tím, že jsem zabil tohohle z toho Mortise, který se mi připletl pod střely a znamená to teda druhé místo, 8 pohárků. Můžu říct, že až na tu první hru, kterou jsem jakože fakt úplně zkazil, mi to v téhle challenge docela jde, ale aspoň jednou bych to samozřejmě chtěl taky dotáhnout na to první místo. Jdeme si vzít někoho dalšího. Tak kdo to bude tentokrát? Tentokrát to vypadá na Max, že jo? Bude to Max. Ne, je to Leon, ono to ještě chytlo tu fialovou, takže to je v pohodě, s tím samozřejmě problém nemám a můžu vám říct, že s Leonem už jsem delší dobu nehrál, jo? S tím kulišákem. Leon je ready, selectnu ho, taky naskinovaný. Začínám už se cítit jako trošku blbě, když vidím, kolik brawlerů tady mám naskinovaných. Oh, wow, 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 wow. Dobrý, vyšlo to, druhý, třetí parokube je můj, ani mi to nesebral mi ten parokube s českým, což znamená, že to dopadlo jak nejlíp mohlo. A s Leonem si docela věřím, Leon je jako fakt skvělý brawler, silný brawler, ani se s ním moc nebojím. Bylo by fajn, kdybych tady nebyl superabilitku, třeba tady od toho Bula, a nebo od tuhle tu Max, která se chce týmit. A pak samozřejmě v neviditelnosti někoho strašlivě překvapil. Ale to bych se musel někoho vyhlídnout, protože nechci úplně teďka skočit tady jako do těch bušů, když vím, že tam třeba běhá bull, jo. To mě prostě rozmáznul na místě. Je tu někdo, kdo chce pořádnej vejprask? A já tu superabilitku vezmu teda tady toho Ricka, a nebo ne, já vezmu tady Lens to be. Já vezmu tu Lens to be, převezmu robota, který jo. Jej! Dobře, tak možná to nebude tak snadný. Já jsem to jako bral v pohodě, že prostě vezmu robota, zabiju ho, nafarmím se, že jo, bude to dobrý, budu mít 7 power cubů, ale tam Max úplně mě jako nenechá. Tak v pohodě roboté, robot se zaměřil na Max, mě to vůbec nevadí, já jsem s tím víc než v pohodě, já jí s tím robotem možná pomůžu, já ho dokonce zabiju, vezmu si 3, wow, proč jsem dal tu superabilitku, ona mi vůbec nepomohla, každopádně teď jsem měl zase štěstí jak blázen, protože jsem to přežil jenom s pár set HPčkama, tady jsem měl fakt štěstí, to je jako, to nebylo úplně dobrý. Běhá tady další Max, kterou jsem taky zabil a máme showdown, dámy a pánové, ale já se potřebuji vyhýlovat. A potřebuji zabít tohle z toho Ricka, který tady po mně za chviličku půjde. Ale teď se zaměřil na robota a myslím si, že toho bude stát život, dámy a pánové. Máme tady první místo, to s Leonem, s legendárním brawlerem, snad i mým nejoblíbenějším, pořád ještě legendárním brawlerem, nejsem si úplně jistý, ten kdo mě taky dost baví. A svůj dnešní cíl jsem splnil. Každopádně si chci dát ještě jednu, dvě hry. Roztoč to. Chtěl bych někoho, s kým jsem fakt strašně dlouho nehrál. OK, máme tady Bula. No tak s Bulem už jsem taky delší dobu nehrál. Na tom něco je, je to pravda. Bula jsem vždycky brával do těch Brawl Stars challenge, který jsem natáčel, jo, ale to už je delší doba, hele. A mám na něm dokonce obě Star Power. Jo, talent to je v pohodě. Moment, kdy bude mít pod 40% svého života, kolem mě jako naskočí takový štít a pak bude vstřebávat o 30% damage míň než běžně, což se mi zdá v pohodě. Jenom si úplně nejsem jistý, jak to Bulovi půjde na téhle mapě, protože mi přijde, že tady to líp jako jde Brawlerům na long range, no. Každopádně čapnu i tenhle ten druhý Power Cube a nějakým způsobem se pokusím vystartovat tady potom Coltovi, ale úplně jako nevím, jsem tady docela utlačovaný. Colt našel čestku, za což mu moc děkuju. Máme tady teda třetí. Oh, on prostřelí ten. No jasně. Já použiju tuhle tu čestku jako štít a teďka uteču za Ems, která mě málem zabila, takže mě zase jsem měl štěstí, ale tady ten Colt už mě skutečně dodělá, protože Bull skutečně nebyl dobrý brawler na tuhle mapu. A už vůbec ne, když jsem na téhle mapě neměl soupeře, jako je Shelly, Rosa, Bull, prostě tady byli sami, chápete, střílecí brawleri a ty mě prostě na tu dálku úplně zničili. Každopádně to nevzdávám, roztočil jsem další kolo a tentokrát tady máme Colta, což už je o dost lepší než ten Bull. Colt byl hned vedle Bulla, mám na něm obě Star Power, vybral jsem si tu, která zrychluje jeho střely, zároveň ty jeho střely mají možnost dolítnout trošku dál a uvidíme, jak mi to s Coltem půjde, docela si věřím. Oh, OK, ale máme tady Mortise, ten se trošku zasek. Ježíš, jemu se to seká, chudákovi. Já myslel, že to je nějaká strategie, že teď ten mě skočí a úplně zabije nebo něco. Mortis měl prostě jenom špatnou wifinu. 3 power cuby jsou moje a hned takhle ze začátku, což je velice dobrý start. Tady nahoře se hodně fajtí. On už se healuje, já jsem to pro. Každopádně, prostřílíme to tady, jestli se tady někdo jako neschvává. Wow, nazdar. Robota tady otočíme na toho 8-bita, kterýho jsem dole zahlídnul. Už do něj je. Tady leze někdo další. Tady dole. Kdo tam je? Vylez.
Někdo doma? Možná už tam někdo vylez, třeba už tady není, no. 8-bit, který ho pořád nahání ten stejný robot. Ten robot má skoro plný životy, takže to 8-bitovi moc nejde. Tak já zabiju teda tohle z toho robota. To mi teďka přijde jako nejlepší věc, jakou můžu udělat pro sebe. Robota zabiju, seberu ho paru kuby, což znamená, že jich mám teďka 7. V klidu se vyhýluju a počkám, co tady ten bull bude dělat. A pokud vlastně půjde. A vlastně ani nevím, kdo je tady ten třetí. Každopádně bych se měl hodně schovávat. Yes! Yes, ten bull mi do toho vlezl. On mi do toho tak hezky vlezl. Ne. On mi do toho vlezl a já jsem přišel moc blízko a nebyl jsem schopný ho zabít, protože se dobře vyhejbal a já jsem špatně střílel, což pro mě dělá třetí místo. Chci ještě nějakou dobrou hru, nějaký dobrý umístění, takže si jdeme naposledy zatočit a uvidíme, kdo to bude, protože mě to fakt jako baví. Baví mě prostě vytahovat si brawlerky, kdybych si do běžné hry nevzal. A je to Ems, která si myslím, že má na této mapě dost velkou šanci, takže to vyzkoušíme. Tady máme, mám pocit, že to je první brawlerka v tomhle tom dnešním videu, na který ještě nemám star power, pokud se jako nemýlím. Mám pocit, že ke každému brawlerovi jsem zatím něco měl. Dostal jsem docela hezký start, jo, máme tady čestky, to je bez problémů. Nahoře vidím dokonce 2 čestky, ale já zatím nechám bejt, já si v klidu vezmu tuhle stůl. Ježiš, oni jsou tam 3 a je tady i Penny. No tak ta dostane, ale jak ta dostane úplně hrozně na zadek. Jak jsem říkal, tak jsem taky udělal. Penny dostala na zadek, já jsem tady sebral všechny 3 čestky. No paráda. Hned takhle z začátku. 5 power cubů. A další Ems, která se mi postavila do cesty, samozřejmě to ale nezvládla. Nezvládla tu moji sílu. A máme 7 power cubů, s tím, že tady Hlens je 8-bit, který si docela dovoluje a začal couvat, což je největší chyba. Když vy útočíte proti Ems, tak musíte jít co nejblíž k ní a prostě umlátit úplně zblízka. Nikdy od ní nesmíte utíkat, protože ona je rychlá a hlavně má dost velký range, jo. S tím, že ten její spray nejvíc zabíjí na dálku, na blízko vám prakticky nic neudělá. Takže na to myslete. No, tenhle tam Max se mi ale nelíbí, protože Max samozřejmě mi kdykoliv uteče a zároveň ji nedělá problém dostat se ke mně blízko a o tam tak mě jako docela solidně umlátit. Mám 9 power cubů, já bych se ve finále tolik bát neměl, pokud neudělám nějakou kravinu. Seberu si 6, 10. power cube pro mě. Je tu teda robot, je tu Ems a pak je tady ještě Max tamhle vrhu. Já si ale zabiju toho robota, já si ho v klidu vezmu. Koukejte, jo, koukejte jak tomu robotovi. Když je blízko, tak tomu robotovi prostě ubírám méně. Čím dál jsem od toho robota, tím líp. Další 3 power cuby jsou moje a já už mám teďka 13 power cubů a je to showdown proti Max, která mi tady teďka utíká se 7 power cubama. OK, tak jo, já ji potřebuju trošku zpomalit. Ona šla úplně nejblíž ke mně, což bylo právě hodně riskantní, ale vůbec se jí nepodařilo mě zabít, protože jsem měl samozřejmě 14 power cubů. Tohle je další první místo a je to taky konec dnešního videa. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, byl bych hrozně moc rád, kdybyste ho pozitivně hodnotili. Však vy víte, jak a co. Bude mě to všechno, mějte se krásně, těším se na vás zase dalšího videa. A ciao.